Dobrovský! Ano. Co jsi to napsal pro boha o tom Half-Lifeu? Hrál jsi to vůbec? No samozřejmě, dohrál jsem to až do konce, pane redaktore, šéfredaktore. Tak proč jsi nenapsal, že na konci se úplně změní prostředí? A jak to, že nemáme žádný obrázky z toho konce? Nezměnilo se prostředí. V téhle tý verzi nebyla změna prostředí, tam byl jenom jeden konec, vůbec nic se tam nestalo. Vy to má tři konce různý, co mi to tady kecáš? Ne, já jsem to normálně hrál 25 hodin, normálně v zátahu úplně, až jsem to dohrál. Opravdu, opravdu, já si úplně přesně stojím za tím, co jsem o tom napsal. Tady vidíš. Máš to před sebou, máte to před sebou. No má to tady, kouká na to, je to úplně strašný. Bomba věc, sakrálně masochistický úplně. A když přitom budete svý babičce trhat střeva, no není to... Jaký babičce, jaký střeva, teď ta hra vůbec není násilná. Ne tam... Teď je to normální strategie, ty jsi napsal, jako by to byla střílečka. Teď to byla střílečka. Ne, teď změníme žánr. Já jsem tam měl 8 zbraní v tom. Pane bože, teď změníme žánr, velký zprávy, Half-Life 3 je strategie. Ale... Jak to, že jsi to tam vůbec neobecný? Já to je vaše chyba, že jste mi dali jinou verzi, než jakou já jsem recenzoval. To je vaše chyba, že jste mi dali betu. Jak jinou verzi? Poslali jsme ti stejnou verzi, jako jde do obchodu. Já jsem to opravdu hrál, ale já jsem to prohrál až na mrtě a dokonce jsem tam našel ty bonusy. Hele, bonusy normálně, kde střílíte zvířátka v zoologické zahradě. Ježiši, to zhrál nějakou úplně jinou hru, určitě, tam žádný bonusy nejsou. Ne, hrozně dlouho se to loadovalo, tak to byl Half-Life 3, ne? No, pane bože, a proč jsi tam nenapsal nic o lokalizaci? Oni to 3 týdny to překládali, aby to stihli. A ty nenapíšeš, jakou to má úroveň, ten dubbing. Přeučil to, duboval. A ty to nezmíníš. Já jsem měl anglickou verzi. No počkej, jak jsi mohl mít anglickou verzi, když jsme ti jasně dali českou verzi? Českou, lokalizovanou, dubovanou verzi. Tam nikdo nemluvil česky. Měl jsi zapnutý reproduktory, pro boha. No samozřejmě, že jsem měl, pořád jsem střílel a pořád jsem hejkal a tak. Ježišmarja, já jsem měl takhle krev, takhle sliz. A co teď řekneme těm čtenářům? Co teď řekneme čtenářům? Jak čtenáři? Nadávaj na webu, podívej se na web, nadávaj nám, úplně strašně. Mrkni se sám, já už se s tebou bavit nebudu, podívej se na ty reakce. S takovými konci musí recenzent počítat, vážení přátelé. Nikdy nesmí zapomínat na to, čemu je věrný. A to sice své absolutní nezávislosti svým právu na svobodu slova, projevu a tak dále. Podívám se na ten. Diskuzní fórum, co z... Tady píšou. Tady píšou, že ta hra ještě nevyšla? Proboha, to jsem recenzoval něco, co tady ještě nebylo? Ale jsem to prej hrál? Ježišmarja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10 negativních reakcí! Když musíte to brát tak, že když máte jednu negativní reakci, tak ta je přibližně za 100 lidí, protože jenom jeden ze 100 je připojený k internetu. Ale držte si svoji hrdost. Odpovězte na všechny tyhle ty hajzly. Pod úkladným napití teda, který vás zase probere. Já jsem recenzent a svůj názor si nenechám vymluvit. Hrál jsem hru celých 14 dní, prohrál jsem ji za všech 5 postav. Jo, pozor, oni tady píšou, že tam je jedna postava, dobrý. Prohrál jsem ji za postavu 3x. A jestli mi nedokážete vysvětlit, proč se vám nelíbí, tak jste mechy. Jo. Přátelé, takovýmto způsobem se píšou herní recenze. Nezapomeňte sledovat náš výukový pořad i příště, protože se dozvíte velmi zajímavé věci na úplně jiné téma. Dneska jsme si řekli, jak recenzovat hry, jak přežít redakci a jak přežít čtenáře. Příště se dozvíte, jak nabrousit muž, poté se dozvíte, jak zbalit nejkrásnější ženy ve vašem okolí
A nakonec se dozvíte, jak natočit takovýto dokumentární pořad. Děkujeme!